bude videjka, jsem Dar. já, zase to je 20 a mám tu někoho. Dar. Dneska budeme hrát Rainbow Friends 1. No, ale nebudeme řešit, Tereska bude si chtěla, pojď. Podle mě tady tahle krásná vednička, ohodnotějí v komentářích. Je překrásný. No. Už to začíná. Ale proč tam je ta dvojka? Nejdeš, to nevadí. Nevím, proč tam je. Co chceš po mně? Tak se po tobě. On mě pořád nějaký sápoj dává friend request. I když je úplně hnusný. Když mě dá třeba friend request nějaký fakt jakože aspoň 300 Robux skin, tak dobře, tak to schválím, ale fuj. Jdem do parku? Nebo není? Park. Pro mě ten park tak je z toho druhého partu. Že jsme prostě zdrhli a pak jsme šli nějakou tou cestičkou do toho parku. Jo. Kámo, ale ten autobus nečte nebo co? Však tam viděl. Ne, ona má to blue tričko. Ne. Kámo, to už je všude, to už je i v Robloxu. Ne, já nechci blue. Kam preže. Mama, tata, bingo, blue. Jo, to vím. To je hrozný. Na to se kouká moje séga. Na to se kouká můj synovec. Bum. Protože je malá, že jo, tak malí děti se na to koukají. Je to baví, ale my jako nevím. A proč to dala ještě do Vždycky nenávidíme, když to není malý. Dám dolů. Musí tady jít nějaká Angelina. Ne, ten kůzník. Tata se dal košku. Ježišmarja. Kurňa. Je tam někdo? Což tak potichu. Jsem to přeběhla. Ježišmarja, to se bylo tak potichu, to jsem mám nahlas. Skvělý, no. Tak píska. Mi tady někdo vzal tu zatlačenou kosku. Já to miluju, no. Nebože. Někdo tady slyším toho blue. Ne, on to je reálně, že blue. No, tak to nic. Já nemám ani žádnou kostku, protože mi to tady všichni byl. Já taky ne. No, proč já vždycky mám třeba 5, ale dneska... Já proč už toho máme 23 tak brzo? Dobrý, někdo chcípl. Oh. Někdo teďka zema. Tam on někde tady. Já jdu dolů. Dar. Blue, please. Please. Oh, no, A ještě není ten zelený, že? A já už tam. Tak. Já jsem si nalekal. Kamo, já jsem si nalekal tu zvuku, jak někam jde. Podle mě teďka má tu kosu někdo u sebe, nechce nám dát prostě. Tady furt chodil, prostě, on tam prostě obíhal a já prostě, no, to už to tam dej, ne? A pak už to tam konečně dal.
Ne, ne. Prosím, Gine, nezabij. Musím mu říct, že spíš vění se Gine je úplně v pohodě a dvoj se není. To já nepřežiju. Já si jdu koukat. Tam je. Mohli by tam dát něco. Co dá? Some green prostě. No, vím. Jen se nám probudil! Ještě nežedu pravdě. A proč se vždycky musím spavnout úplně zadu? Hej, ale tak... Vždycky mě to vyžerou. Oni mi tady všechno bylo. Vždycky. Ha. Ježišmarja. No tak to nic. Po mně začal jít ten blue a když jsem odbočil, tak tam byl ten green. Kamu... Co to je? Doufám, že nejde pořád na mnou. Jo, já vždycky chodím bez kabely. Okay. Já mám teď budu radši chodit s televizí.